Ježíš, to už je ráno? Asi se půjdu nasnídat. Ahoj, holky. Čau, holky. Jsem nevěděla, že už taky vstáváte. Já jsem tady už od 6 hodin, Miley. No, kluci už jak obvykle spí, že jo? Jo, a ještě Inka taky. Jo. No, to je asi nějak takový. Holky, já budu muset jít, tak asi ahoj. Ty jsi to ani nedojedla? No, to je no. A holky, já se asi stěhuju. Co, proč? No, prostě se stěhuju, tak ahoj. No nic, tak čau, tak jo. Trochu divný, no, nevadí. Ahoj, Miley. Ahoj. Nevíš, či je toto? Jo, to bylo... No, to bylo Alice. Aha, jo, tak to jo. Ona totiž někam musela jít, tak to tady nechala a nedojedla to. Aha, tak jo, to je v pořádku. Ahoj, jestli chceš, tak to klidně dojez, já už to jíst nebudu. Ještě si půjdu lehnout, holky, tak ahoj. Tak jo, tak ahoj. Čau, co budeš dneska dělat? Já ještě ani nevím. Aha. Hele, to je moje jídlo, zmiz. A proč se ptáš? Au. No já jen tak. No nic, já si asi půjdu ještě lehnout za medvídkem. Ahoj. Tak jo, tak ahoj. Ahoj, holky. Můžu si napít trochu čaje? Jo, klidně. Díky, už musím. Ahoj. Tak ahoj. Nejsou všichni dneska nějaký divný? Jo. A nevíš, kam Jako kdyby něco pořád skrývali a někam pořád jdou, nechápu kam. Já už musím taky. Tak ahoj. Co v čem sakra je? Ahoj, rozhodla jsem se, že půjdu ještě pryč. Tak asi ahoj. Tak ahoj. Ježíš, pane bože, co sem sakra je? Ahoj. Ahoj. Čau. Jo, jako fakt. To už tak není normální. Zapomněla jsem si jídlo. Tak jo. Čauky. Ahoj. Co, kluci? Co? Ahoj. Nevíš, že je tam snídaně? No jo, je tam pár kousků tam je. Jo, tak díky. No, aspoň někdo se tady nechová divně. Ahoj, Miley. Ahoj, co? Ty už stáváš? No jo, já už půjdu do kuchyně, tak jo. Pořád se chovají tak trochu divně. No, nevím. To napsat asi holkám. Ježišmarja, no. Je, kuskus. Je, čau, kámo. Ahoj. Tobě ten kuskus tak chutná? Miluju ho. A pračky pryč. Dobře. To je výborný. Ale a nevíš, jestli Miley ví o tom, co se tady chystá? Já myslím, že ne. Asi ne. No, že bychom jí to říkat neměli. Radši ne. Víš, jestli to zjistí, bude to fakt velký problém. Bude to velký průšvih. Jo. To byl teda fakt velký průšvih, kdyby se to Ale dělo. jestli jako se mají dozví, že miluju že s Fialkou chodím, tak to bude fakt velký. Já vím. Ale podle mě by se k tobě... Ježiš. Podle mě by se k tobě víc hodila Miley, ale tak... Že jo, je to tvoje věc, já ti do toho nesahám. No. To já zatím holku nemám. To bylo teda dobrý. No nic, já už budu muset jít. Tak čau. Ok, čau. Kam to vlastně všichni zase jdou? No. Čau, neviděl jsi Leona? Jo, právě někam odešel. Cože? Ahoj. Ahoj. Co je? Jak ti chutnalo to žrádlo?
Jo, dobře, to chystá ty, nebo kdo to chystal? Já. Jo, tak to bylo dobrý, to bylo dobrý, to žrádlo. Nevíš, kam mi zmizel kuskus? No, ale on ti ho sežral. Cože? A ten kuskus je fakt dobrý. Ale jestli by se to dozvěděla, to by byl vážně velký průser. Co? Kdo by se to dozvěděl? Ale nikdo nic. He, řekněte mi to, netajte mi to, stejně to dřív nebo později zjistím. No, Ne. já už budu muset jít. Já taky. Ahoj. Ježiš, to vám bude všem je. Ahoj, Miley. Ahoj. Mě byste jenom všichni tají. Co? Teď před tebou nikdo nic netají, prosím tě. Tady byl Leon s Danielem a říkali, nebo spíš Leon říkal, že by to byl fakt strašný průser, kdyby se to dozvěděla. Kdyby se to já dozvěděla. A oni mi nesou říct co a chovají se strašně pořád divně. Já už budu muset jít si lehnout, protože jsem tady od 6 ráno, tak Jo, čau. tak jo, dobře, čau. Pořád tam je. Co se děje? Co se děje? Jako ty tady budeš, že ty se mě ještě ptáš, co se děje? Já ti řeknu, co se děje. Proč přede mnou to tají? Řekni mi to. Ale co před tebou tajím? O čem jsi před chvilkou mluvil. Že se to nesmím dozvědět. Jo. Že nejím Tak mrkev. co, už se dozvěděla, že... Že nejím mrkev, jo, jasně. To se Že nejíš dozvěděla. mrkev? Jo, jasně. Když jsi včera jedl. Já vím, ale od dneška to nejím. Aha, jo, takhle. Nemohla bys si najít lepší výmluvu? Jakou výmluvu, prosím tě. Výmluvu? Ona má pravdu, že jsi včera tu mrkev jedl. Ale to byl jen malilinkatý kousíček. Vážně, snědl jsi asi 3 kousky. Aha, no tak fajn, odhalila si mě. Tak lepší výmluvu, bys si najít Nežeru maso. Danieli, už asi budeme muset jít. Danko, ty v tom máš prsty taky? Danko, jdeme! Cože, Leone? Počkej. Fialka? Teď? Miley, uklidni se. Tak to jsi přede mnou tajil. Miley, uklidni se. Au. Miley. Co je? Miley. Nic. Miley. Ona už se to dozvěděla? Tak si ty vole. Ježišmarja. Miley. Co tady zase chceš? Miley, uklidni se, prosím tě. Co si jako myslíš? Že budu prostě chodit s někým jiným? Ne, ale prostě ty víš, že ty i Fialka víte, že já tě mám ráda a... Ježiši, teď jsme začali spolu chodit před týdnem. Není to zase dlouhý. No, není to dlouhý, ale vypadá to, že to bude věrný. No, tak moc věrný teda ne. Vážně? No a prostě se spolu teda líbali. Víš, za to může Fialka. Jasně, za všechno může Fialka. Ale fakt, hlavně prostě. No víš, ona mě prostě políbila a... Aha, jo, takhle. Jasně. Víš co, já už na tebe kašlu. Miley. Je v pohodě? Asi ne, ty vole. Tak jo. Ahoj. Co se stalo Lénovi? Miley už se dozvěděla, že... Cože, fakticky. Wow, to je fakt hustý. No je to... Čau. Čau. Tak já už asi půjdu. Tak co, jak to bere? Ty se mě ptáš na to nejhorší? Špatně, co? Tohle je fakt nejkrutější život na světě. Ale nechápu, proč to tak strašně řešíš, když ti přece stejně nemiluješ, ne? Nebo jo? Nebo co?
Tebe to nemá co zajímat. No tak, když jsme nejlepší kámoši. Ale kdyby se mu nelíbila, tak by přeci jednoduše řekl ne, to dává smysl. Takže on nic stejně něco chytí. Cože? Kdo? Ke komu? Nic. To jsem si jenom tady povídal jsem pro sebe. No tak já půjdu asi za chvílkou. Dobře. Říct Tak se jí, tam s ní že... udat. Víš co? Ne? Já taky ne. Tak čau. Dobře, tak čau. Ahoj. Co je? No, víš, to prostě je taky pro mě ale docela dost těžký, ale určitě to bude těžký i pro tebe. No, tak co? Můžu začít nejprve já? No, tak jo. Víš, no já nechci, aby jsi měla prostě problémy s Miley. Vím, že je to tvoje kamarádka a máš ji docela i rád. Tak prostě, já se prostě s tebou rozcházím. Miley je kamarádka, nejlepší a prostě já jí nechci nějak ublížit. Jo, tak to jo. Tak ahoj. Ty jo, to je fakt docela dost dobrý. Tak jo, tak čau lidi, do dalšího videa.